Osvědčené návyky pro Toyota nad 300 000 kilometrů. Kompletní průvodce údržbou přizpůsobený pro český trh. Věděli jste, že mnoho Toyot, které dosáhnou 300 000 kilometrů, nikdy nepotřebovali opravu motoru? Tajemství spočívá v dodržování správného servisního plánu. Tento průvodce vám ukáže přesně, co a kdy dělat, s přihlédnutím k podmínkám provozu a dostupnosti produktů na českém trhu. První. Výměna motorového oleje ve správný čas. Olej je životodárnou tekutinou motoru. Zajišťuje mazání, chlazení a ochranu pohyblivých součástí. Když olej zestárne nebo se znečistí, přestane plnit svou funkci. Dochází k tření kovových součástí, přehřívání a předčasnému opotřebení. Doporučený interval každých 10 000 až 15 000 kilometrů nebo jednou ročně. Vždy se řiďte pokyny v servisní knížce svého modelu. Vhodné oleje pro Českou republiku. Toyota doporučuje syntetické oleje třídy 0, 2TV20 nebo 5, 2TV30 podle modelu. Populární značky dostupné v Česku: Castrol Edge, Shell Helix, Mobil 1 nebo originální Toyota olej. Koupíte je v Autokelly, AutoZone nebo Benzína Plus. Tip: výměnu oleje zvládnete sami za cirka 800 až 1500 korun. Olej plus filtr. Oproti případné opravě motoru za 80 000 až 150 000 korun je to zanedbatelná investice. Druhá. Chladicí kapalina, nemrznoucí směs. Moderní Toyoty od přibližně roku 2011 používají růžovou chladicí kapalinu Toyota Super Long Life Coolant SLLC. Starší modely využívaly červenou kapalinu. Obě jsou dostupné v autorizovaných servisech Toyota a u velkých distributorů náhradních dílů v České republice. Doporučený interval každých 80 000 kilometrů nebo každých 5 let podle toho, co nastane dříve. Stará chladicí kapalina se stává kyselou a začíná napadat těsnění, kovové části a především vodní čerpadlo. Výsledkem mohou být úniky kapaliny, přehřívání motoru nebo chybové kódy. U hybridu nezapomeňte i na kapalinu v okruhu invertoru. Upozornění pro české podmínky. Česká zima dokáže být tuhá. Zkontrolujte, že vaše kapalina odolává minimálně do minus 30 stupňů Celsia, ideálně minus 40 stupňů Celsia. Poměr vody a koncentrátu prověřte refraktometrem. Třetí. Vzduchový filtr. Vzduchový filtr je plíce vašeho motoru. Chrání ho před nečistotami, prachem a hmyzem. Při ucpaném filtru motor pracuje s větší námahou, spotřeba paliva roste a výkon klesá. Doporučený interval každých 20 000 až 30 000 kilometrů nebo jednou za rok. Pokud jezdíte na prašných nebo nespevněných cestách, typické pro venkovský provoz v České republice, kontrolujte filtr častěji. Výměna filtru je velmi jednoduchá. Ve většině modelů Toyota trvá jen pár minut bez nářadí. Originální filtry Toyota seženete v každém autorizovaném servisu. Alternativy nabízejí Bosch, MAN nebo Mahle. Cena originálního vzduchového filtru se v České republice pohybuje od 300 do 800 korun. Výměna své pomocí rovná se okamžitá úspora za práci. Čtvrtá. Kapalina pro automatickou převodovku. Převodovková kapalina je jednou z nejpodceňovanějších náplní. Přesto je klíčová pro plynulé řazení a dlouhověkost převodovky. Doporučený interval každých 80 000 až 100 000 kilometrů, ne hybridní modely. U hybridů přibližně každých 80 000 až 150 000 kilometrů. Správné kapaliny pro většinu automatů a hybridů Toyota 2TVS Fluid. Pro CVT převodovky Toyota C VTF E-Fluid. Nepoužívejte univerzální kapaliny jiných výrobců. Při problémech nenajdete záruční oporu, ale fakturu za opravu ano. Doporučuje se provedení tzv. Drain and fill, vypustit a doplnit bez agresivního proplachování. Při příliš časté nebo agresivní výměně hrozí, že spojky ztratí potřebnou přilnavost a začnou prokluzovat. Pozor! Výměnu převodovkové kapaliny proveďte v autorizovaném servisu Toyota nebo u zkušeného mechanika, který zná specifika Toyoty. Špatný postup může nadělat více škody než užitku. 5. Čištění svorek baterie. Nasedli jste do auta a nic se neděje. Baterie nezdechla, jen jsou zakorodované svorky.
Bílý nebo namodralý povlak na svorkách narušuje elektrické spojení a brání spolehlivému startování. Doporučená frekvence 2krát ročně, ideálně na jaře a na podzim. Stačí kartáček na kovy, dostupný v každém autosalonu za cirka 50 až 100 korun a 5 minut práce. Pokud zjistíte silnou korozi, přidejte ochranný sprej na svorky baterie. Česká zima je pro baterie náročná. Nová baterie pro Toyotu stojí v České republice od 1500 do 4000 korun. Případné odtažení přidá dalších 1000 až 2500 korun. Kartáček za 80 korun tuto situaci zabrání. 6. Brzdová kapalina. Brzdová kapalina přenáší sílu z pedálu na brzdy. Pokud je stará, znečištěná nebo na nízké hladině, může se výrazně snížit brzdný výkon. Měkký nebo houbovitý pedál brzdy je varovným signálem. Doporučený interval. Každé 2 až 3 roky nebo dle servisní knížky. Čerstvá kapalina má světle žlutou barvu, tmavá nebo zakalenou kapalinu je třeba i hned vyměnit. Správný typ DOT3 nebo DOT4 dle modelu. V České republice dostupné od značek Castrol, Motul, ATE nebo originální Toyota. Prodávají je Autokelly, Motokov a další. Brzdová kapalina absorbuje vzdušnou vlhkost, což snižuje bod varu a zhoršuje brzdný výkon, zejména při jízdě v horách nebo při dlouhém brzdění. V Česku, kde jsou časté výjezdy do podhorských oblastí, to platí dvojnásob. 7. Používejte originální díly Toyota. Toto je zlaté pravidlo pro každého majitele Toyoty, který chce auto udržet v provozu přes 300 000 kilometrů. Levné díly třetích stran mohou vypadat stejně a i pasovat, ale ne vždy fungují stejně. A když selžou, následné opravy vyjdou mnohem drážeji. Originální díly Toyota jsou navrženy přesně pro váš vůz, prošly testováním výrobce a jsou zárukou správného výkonu i životnosti. Platí to pro svíčky, senzory, filtry, těsnění i drobné komponenty. Kde v České republice koupit originální díly Toyota? Autorizované servisy Toyota, toyota.cz. Specializované e-shopy jako Toyota, _dily.cz nebo velkoobchodní distributoři jako Elite.cz. Originální díly jsou dražší, ale zabrání opakovaným opravám a poškození způsobenému nekvalitními materiály. Pokud je vaším cílem 300 000 kilometrů, nemá smysl šetřit na špatném místě. 8. Zapalovací svíčky. Zapalovací svíčky nejsou kapalina, ale jsou stejně důležité. 2 nejčastější omyly majitelů Toyot. Vyměňují je příliš brzy nebo používají špatné. Doporučený interval. Většina Toyot. Každých 160 000 až 200 000 kilometrů. Iridium. Modely s motorem 2GR _FKS, například Camry 3,5V6. Každých 80 000 kilometrů. Vždy ověřte v servisní knížce. Při výměně používejte vždy originální svíčky se stejným číslem dílu. Nekvalitní aftermarket verze mohou způsobit hrubý chod motoru a chybové kódy. Důležité upozornění. Pokud je auto starší 10 let a svíčky nikdy nebyly vyměněny, doporučuje se je alespoň vyšroubovat a znovu dotáhnout. Svíčky mohou v čase skorodovat a přirůst k hliníkové hlavě válců. Odlomená svíčka při vytahování znamená velmi drahou opravu. V České republice seženete originální svíčky Toyota nebo prémiové značky NGK a Denso dodavatele Toyoty v autorizovaných servisech nebo na e-shopech jako Autodíly Vráblík, Elite.cz či MOL Auto. Přehled intervalu údržby motorový olej. Každých 10 000 až 15 000 kilometrů = 1 rok. Vzduchový filtr. Každých 20 000 až 30 000 kilometrů = 1 rok čištění svorek baterie, 2krát ročně, jaro podzim. Brzdová kapalina. Každé 2 až 3 roky, chladicí kapalina. Každých 80 000 kilometrů nebo 5 let. Převodovková kapalina. Každých 80 000 až 100 000 kilometrů. Zapalovací svíčky. Každých 80 000 až 200 000 kilometrů. Dle modelu. Pravidelná údržba je nejlevnější pojistka pro váš vůz. Malé investice dnes zabrání velkým výdajům zítra.